Ministr kultury Daniel Herman. Dobrý večer, vítejte v Událostech komentáři. Dobrý večer. Pane ministře, vám opravdu z Hradu hrozili, že strýc nedostane vyznamenání, když se sejdete s Dalajlámou? Hrozili je silné slovo. Teď řeknu poprvé, řekl mi to přímo pan prezident. Když se sejdu s Dalajlámou, že můj strýc bude ze seznamu vyškrtnut. To se také stalo. Přímo prezident republiky? Přímo prezident republiky na slovenském velvyslanectví mi toto řekl před svědky. Při jaké příležitosti? Bylo to u příležitosti nějakého společenského setkání. Říkáte před svědky, tedy to slyšelo více Slyšelo lidí? to více lidí, ano. Kdo třeba? To si ponechám pro sebe. Pokud budou chtít, tak to zveřejní sami. Nějaké zdůvodnění? Předpokládám, že to je to, co pan prezident řekl, že je to setkání s Dalajlámou. Velice panu prezidentovi záleželo na tom, abych se s jeho svatostí nesetkal. Řekl mi to opakovaně i při posledním setkání na Hradě. Opakovaně se snažil mě motivovat v tom, abych se s jeho svatostí nesetkal. Já chci připomenout, že jsme pochopitelně zvali i mluvčího prezidenta republiky Jiřího Ovčáčka do dnešních událostí komentářů. Jiří Ovčáček toto pozvání nepřijal, nicméně během dne říkal, že vaše zkazky vůbec nebude komentovat. Tak jsou to zkazky? Já zase nebudu komentovat zkazky nižšího státního úředníka, kterého nikdo nevolil. A vy máte nějakou informaci, že Jiří Brady vůbec na nějakém seznamu byl? No, informaci mám od svého strýce, kterému telefonovali pracovníci kanceláře prezidenta republiky před několika dny a upozorňovali ho, že je to jeho nominování v nějakém procesu a že by bylo vhodné se přesunout do Prahy. To tedy vím, to jak si mám potvrzeno od něho. Proč s tím vlastně přicházíte až dnes? Setkal jste se v úterý s Dalajlámou, ta kauza se táhne od úterka, tak proč o tom mluvíte až teď? Já jsem to nikde nezděloval, sdělovací prostředky to nějakým způsobem objevily, takže jsem byl atakován některými lidmi, že dokonce jsem snad chtěl handlovat, něco tak nízkého je mi naprosto cizí, to tedy opravdu mě až uráží a tak jsem měl potřebu to sdělit, abych to uvedl na pravou míru. No právě, to se ve veřejném prostoru objevilo, bylo to na Parlamentních listech, že to bylo obráceně, že vy jste loboval za to, aby ocenění pro Jiřího Bradyho bylo a že jste slíbil, že se nesejdete s Dalajlámou. Tak to všichni, kteří mě znají a kteří to v tuto chvíli teď poslouchají, vědí, že jsem nikdy nic takového neslíbil, protože by to bylo proti mému přesvědčení a proti mému svědomí. A dokonce, když jsem o to byl žádán, tak jsem jednoznačně řekl, že nic takového neslíbím, protože to je v rozporu s mým svědomím. Takže držím kontinuálně svůj postoj. Když vám prezident republiky řekl, nescházejte se nebo nebude vyznamenání, jak jste na to zareagoval? My jsme hovořili o těchto věcech, já jsem argumenty, které mi byly sděleny, skutečně zvažoval, protože samozřejmě nejsem soukromá osoba a usoudil jsem, že je adekvátní jeho svatost přijmout na půdě Ministerstva kultury, které je také odpovědné za kontakty s církvemi a náboženskými společnostmi. Je to mimořádná osobnost, jedna z nemnoha morálních autorit současného světa, byl v této zemi vždycky velmi vítán a na nejvyšších místech a já chci v této tradici pokračovat. Přestože to je v rozporu, jak někteří tedy tvrdí, s oficiální politikou vlády? Víte, jestli je setkání s 80letým duchovním v rozporu s nějakou politikou vlády, tak je to úsměvné a trapné. To tedy si dovoluji říct, protože jestli setkání ministra kultury s duchovním má ohrozit nějaké vztahy, tak to je opravdu směšné, jak asi slabé a ubohé takové vztahy jsou. Nicméně Číně to vadí, to prohlášení ze strany čínské ambasády bylo hodně ostré, že tu provádí separatistickou činnost a že Čína důrazně odmítá takováto setkání, chce, aby se oficiální představitelé státu nestýkali s Dalajlámou. Tím, že můžete České republice způsobit problémy, tak to vám nevadí? Ale my jsme přeci svébytná, demokratická, suverénní země, nejsme žádnou provincií Číny. Ta si může říkat své názory, ale my přeci máme svoji politiku. My jsme součástí kulturního západu, jsme součástí Evropské unie, hodnotového společenství, jsme součástí Severoatlantické aliance. Přeci nám nebude kdokoliv, včetně Číny, diktovat, co máme dělat, kde bychom to byli. To jsme si v 20. století zažili dvakrát. Protektorát Třetí říše a satelit sovětského impéria. To tedy odmítám. Jsme suverénní a svobodná země. A já jsem ministrem demokratické vlády. Nenechal jsem se koupit československými komunisty, nenechám se koupit ani komunisty čínskými.
Já se vrátím ještě k prezidentu republiky. Moje otázka, úplně odpověď jsem na ní nedostal. Jak jste na to v ten moment zareagoval? Když vám prezident říkal to, co tvrdíte, že vám říkal, tak co jste mu na to odpověděl? Sejdete, nebo co jste mu řekl? Já jsem panu prezidentovi řekl, že vnímám jeho argumenty a že o tom budu přemýšlet, což jsem také udělal. Nějaký slib, sejdu se, nesejdu se, nebo budu vás informovat, jestli se sejdu nebo nesejdu? Já nemám jako ministr povinnost dávat panu prezidentovi takovéto odpovědi. Pan prezident má svůj úřad, já mám svůj úřad, jsem členem vlády a nemám jaksi povinnost panu prezidentovi sdělovat, s kým se sejdu nebo nesejdu. Netvrdím, že to je povinnost, ptal jsem se, jestli jste to udělal. Neudělal. A není to aspoň slušnost panu prezidentovi, když tedy přijde s takto jasně formulovanou výtkou, tak na ní nějakým způsobem odpovědět? Já jsem panu prezidentovi nic neslíbil, to znamená, nebyl jsem žádným slibem vázán, takže jsem neměl potřebu, ale musím říci, že jsem prostřednictvím SMS den předtím informoval lidi, které jsem chtěl informovat, protože nejsem soukromá osoba, Ministerstvo kultury je státní institucí, takže jsem informoval o tom, že se setkám s jeho svatostí na půdě ministerstva, včetně Pražského hradu. Jsem tu informaci... Tedy i na hrad jste poslal? Ano, samozřejmě, tu informaci jsem poslal, ano. Komu? Tak to je věc, poslal jsem to odpovědným pracovníkům kanceláře prezidenta. Tak když vám to řekl prezident republiky, tak to já sdělit, telefon pana prezidenta nemám, ale kanceláři prezidenta jsem to sděloval. Udělovat státní vyznamenání je pravomoc prezidenta republiky. Určitě. On dostává návrhy, ale vybírá on. Z tohoto pohledu je to nějaký problém, že tady státní vyznamenání nebude udělat? Ne, to není žádný problém. Je to suverénní právo prezidenta republiky, které plně respektuji. Tady je taková zvláštní kombinace, že se jedná o mého strýce. Ale to je prostě jenom jaksi souhra okolností. Především se jedná o člověka, který přežil holokaust, přežil Osvětim, byl ve 2 koncentračních táborech a jeho sestra, tak jak jste uvedli, tato Hanička ve 13 letech skončila v plynové komoře. Její kufřík se stal centrálním artefaktem Muzea holokaustu v Tokiu a vlastně její bratr, můj strýc, začal právě díky tomuto příběhu šířit po světě poselství tolerance, potřeby dialogu, v podstatě myšlenky, o kterých jsem se bavil s Dalajlámou. Dostal vysoké státní vyznamenání v Kanadě, ve Spolkové republice Německo a tak jsme si mysleli s některými kolegy, že i jeho vlast by ho mohla ocenit, ale samozřejmě je to plné suverénní právo prezidenta, to plně respektuji a tady není žádný problém v tomto jeho rozhodnutí. Ale pozvat bezmála 90letého člověka přes Atlantik a potom změnit své rozhodnutí, no to je zvláštní. Na základě toho, co jsem tady před chvilkou řekl, to myslím, že trošku snižuje celou, řekněme, úctu a autoritu těch státních vyznamenání, která by měla být oceněním a nikoli výsledkem nějakého nedůstojného handlování. Jakkoliv to je výlučná pravomoc, tak ty souvislosti s tím, o koho jde jednak, i souvislost s tím, jak vy hodnotíte setkání s Dalajlámou, tak to vlastní neudělení, pravděpodobné neudělení toho vyznamenání hodnotíte jak? Víte, já si teď dovolím říct něco možná méně korektního. Možná, že to neudělení je skutečným vyznamenáním. Vy máte jistotu, že to udělení není? Vy jste ty seznamy viděl? Protože Hrad to nepotvrzuje. Hrad jenom říká, že žádné seznamy nezveřejnil. Seznamy jsem samozřejmě neviděl, ty jsem ani vidět nemohl, ale četl jsem například ve sdělovacích prostředcích, že pan premiér potvrdil, že tam jméno mého strýce není. Říkám znovu, já to nerozporuji, to je plné právo prezidenta, to plně respektuji. Vypovídá to něco o chování prezidenta republiky? To mě nepřísluší komentovat, ať si každý udělá názor sám. Ministr kultury Daniel Herman, díky, že jste přišel. Nashledanou. Děkuji za pozvání, hezký víkend. Ještě jednou připomínám, že do událostí komentářů jsme pochopitelně zvali i zástupce kanceláře prezidenta republiky, konkrétně tiskového mluvčího Jiřího Ovčáčka. Ten ovšem jakoukoliv účast, třeba i prostřednictvím telefonu v událostech komentářích odmítnul.